Byl v pořádku. Takže mám už kopat. Tak půjdeme kolem. Dopijeme a půjdeme. Tak my vám moc děkujeme za pouštění, pane Karáři. To se si moc nevzali, ne? To ještě jsou cestu. Ne, dobré, dobré. No, to tady všechno. Který koncert jsem neslyšela, ale to kdyby snímala televize, tak je to teda klidně vysílání. To by to byla otrava, protože bychom to museli generálkovat 4 dny.